Laboratoře za uplynulý den odhalili 672 nových případů nákazy koronavirem. To je nejvyšší číslo od 24. května. V porovnání s minulým pondělím vzrostl počet pozitivních o 200. V nemocnicích leží 206 pacientů s COVID-19, z toho 36 je ve vážném stavu. Nová plošná omezení ministerstvo zdravotnictví zatím neplánuje. Není už dneska jenom jedno číslo, podle kterého bychom se rozhodovali. Počet nakažených určitě už nebude pouze tím jediným kritériem. My máme určitou incidenci nastavenou, která by byla pro nás skutečně určitým rizikem. 75 nakažených na 100 tisíc. Tam zatím nejsme. Dneska jsme měli kolem 30 na 100 tisíc obyvatel, takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Samozřejmě bude právě záležet i na počtech hospitalizovaných, na celkovém trendu. Takže zatím si myslím, že to není ve fázi takové, abychom dělali nějaká restriktivní opatření, ale budeme tu situaci velmi pečlivě sledovat. Vy jste dřív mluvil o tom denním nárůstu počtu hospitalizovaných, že tam jste zmiňoval nějaké číslo jako hranici pro krok k plošním opatřením, tak to pořád platí. Tak to... Ano, to je více než 50 hospitalizovaných denně. Pokud by byla hranice taková, nebo došlo k tomu, že budeme mít více než 50 hospitalizací denně, tak pak by také to vedlo k tomu, že bychom případně museli nějaká opatření zpřísnit. Po tříkolovém testování ve školách jste zmiňoval, že k plošnému testování dětí ve školách by mohlo dojít možná během podzimu znovu. Taky podzim, víte už něco konkrétnějšího k tomuto? Zatím čekám na rozhodnutí paní hlavní hygieničky. Mapujeme tu situaci. Právě bude záležet na té celkové epidemické situaci, tak aby vlastně jsme to testování případně nastavili. Pokud by ta situace skutečně nějak více zhoršila, tak bychom případně nastavili plošné testování obecně ve školách, možná i ve firmách, ale muselo by skutečně dojít třeba k té incidenci vyšší než 75 na 100 tisíc celé republikově, aby jsme k tomuto přistoupili. Takže uvidíme, zatím ten konkrétní termín ještě pro testování ve školách nemáme, tu situaci vyhodnocujeme, ale určitě pokud by k tomu jsme přistoupili, tak to oznámíme včas, aby se školy mohly připravit.